Přesně jak si tatínek přál, vzal jsem s sebou naši služebnou. Cože? Chvíli jsem nevěřil vlastním uším. Edgar se před otcem tvářil samolibě a mluvil o mně jako o služce. Pak nevlastní otec, upřeně hledící na můj obličej, náhle vyprskl smíchy. Co se to děje? Zeptala jsem se, na což jeho otec, snažící se potlačit smích, Odpověděl, no, to jen. Když si řekl Edgarova snoubenka, napadlo mě, co to bude za ženu. A tady máme tvář chudiny. Chtěl bych vidět její rodiče. Když jsem to slyšela, já, Amy, jsem ze zklamání neudržela slzy a utekla jsem ze scény. Naštěstí byla v místnosti pro hosty večírku dámská toaleta. Schovala jsem se tam, jako bych se utíkala schovat, a zavolala tátovi. Když jsem mu vysvětlila situaci, táta mi hned přišel na pomoc. Dobrý den, jsem otec služebné. A ty si? Po zjištění, kdo je můj otec, začali otec a Edgar panikařit. A nakonec čelili odplatě od mého otce a dalšího pomocníka, který se objevil později. Jmenuji se Amy a pracuji jako prodavačka v obchodním domě. Ve svých 40 letech jsem stále svobodná. V současné době se však s někým scházím. Jmenuje se Edgar, je o pět let mladší, je mu 35. Edgar je synem majitele obchodu s hudebninami, který se nachází v obchodním domě, kde pracuji. Chodit se synem šéfa může přitahovat nežádoucí pozornost. Proto jsem svůj vztah s Edgarem v práci tajila, abych se vyhnula trapným společenským situacím. Komunikujeme spolu hlavně prostřednictvím zpráv. Vždycky se těším, až si o přestávkách zkontroluju telefon, jestli mi Edgar nenapsal. Dnes jsem zkontrolovala telefon a našla od něj zprávu, ve které mi navrhoval, abychom si v den volna vyšli ven. Náš vztah byl ještě čerstvý a společně strávený, čas mi připadal nový a vzrušující. Edgarova rodina, která vlastnila obchod s hudebninami, měla klavír v hodnotě dvou milionů dolarů. Edgar hrál na klavír od dětství. Chci, abyste viděli klavír naší rodiny. Pak vám něco zahraji. To zní krásně. Rád si tě poslechnu. Edgar je skutečně dobře vychovaný a klidný člověk. Opravdu s ním rád trávím čas. Vzhledem k našemu věku samozřejmě přichází v úvahu manželství. Takže když mi Edgar napsal, že by si se mnou dal rande. Ten den jsem však musela odmítnout, protože měla přijet moje máma z domova. Je mi líto, ale musím zůstat doma, protože ten den je u mě na návštěvě máma. O deset minut později mi Edgar odpověděl: Přijde k tobě máma. Rád bych se s ní setkal, pokud je to možné. Po chvíli přemýšlení, protože jsme uvažovali o svatbě, se setkání s rodiči zdálo jako dobrý krok. Takže jsem rychle souhlasila. To zní jako plán. Přemýšlel jsem, že bych tě s ní nakonec seznámil. Ráno tě tedy vyzvednu. Opravdu? To je skvělé. Těším se na to. Edgar měl radost z možnosti poznat mou mámu. Nicméně seznámení Edgara s mojí mámou nějak začalo vrhat stín na náš vztah. A v den, kdy jsem měl Edgara představit mámě, jsem si uvědomil, že to není pravda. Brzy ráno jsem se vydal na nejbližší nádraží, abych Edgara vyzvedl. Protože máma dnes přijela autem, nebylo tam místo, kde by Edgar mohl zaparkovat, kdyby jel autem. Kromě toho, když jsme si dobře rozuměli, řekli jsme si, že bychom se mohli společně napít. Edgar tedy dnes jel vlakem. Když se Edgar vynořil z brány nádraží, byl oblečený do zbrusu nové bundy. Zdánlivě nervózní. Snažil jsem se Edgarovu nervozitu zmírnit veselým hlasem. Dobré ráno, Edgare. Co je s tebou, vypadáš tak napjatě? Dobré ráno. Asi jsem jen nervózní ze setkání s tvými rodiči. Edgar se tvářil strnule a jeho hlas byl napjatý. Neboj se. Moje máma je velmi přístupná, řekl jsem a Edgar se postupně uvolnil. Když jsme vstoupili do mého bytu, máma Edgara s úsměvem přivítala. Ráda tě poznávám. Chodím s Amy. Jmenuji se Edgar West. West. Jakmile se Edgar představil, úsměv z máminy tváře zmizel. Uvědomil jsem si, že jsem mámě řekl jen Edgarovo křestní jméno. Ale proč máma reagovala divně na Edgarovo příjmení? Mami, co se děje? Ale nic. Ráda tě poznávám, Edgare. Jsem Amina matka. Děkuji ti, že jsi tu pro Amy vždycky byl. Máma ho pozdravila s nuceným úsměvem. I po pozvání Edgara do obývacího pokoje panovala napjatá atmosféra. Máma, otočená zády, se Edgara zeptala. Čím se živíš? Pomáhám řídit tátovu firmu. Spravujeme pět hudebních obchodů v této oblasti. Hudební obchod v Amíně bytě je jedním z nich. Edgar sebevědomně odpověděl. Zdálo se, že Edgar je konečně zase ve své kůži. Mámu však Edgarův příběh zřejmě nezajímal. Ve snaze navázat spojení jsem se mámi zeptal: Nemyslíš si, že mezi Edgarovou společností a námi je nějaká spojitost? No, asi ano. Máma odpověděla lhostejně. Edgar, nejspíš kvůli svým nervům, si máminého chladného postoje nevšiml. Nějaké spojení. Ještě jsem ti to neřekla, ale moje máma je houslistka která vystudovala konzervatoř a teď u sebe doma vede houslovou školu. Vážně? Pak se zdá, že mezi námi existuje spojení, odpověděl Edgar a oči mu zazářily. Chtěla jsem se zmínit i o tátovi, ale zarazila jsem se, protože jsem cítila, jak máminu náladu ještě víc zatemňuje. Ještě víc mě znepokojovalo, jak si máma pořád zkoumavě prohlížela Edgaru v obličeji a svraštila obočí. Dokonce i Edgar si navzdory své nervozitě začal všímat máminých podezřívavých pohledů. Zrovna když jsem se chystala změnit téma, máma se otočila k Edgarovi a řekla, promiň, ale mohl bys pro dnešek odejít. Cože? Vždyť právě přišel. Překvapeně jsem vykřikla, ale i Edgar vypadal nesvůj. Když Edgar pomalu vstal, řekl: Já to chápu. Omlouvám se, že jsem vám narušil rodinný čas. I když to Edgar řekl, vypadal rozrušeně. Chtěl jsem ho doprovodit na stanici, ale zastavil jsem se ve dveřích. To je v pořádku. Vrátím se sám. Edgare, opravdu se omlouvám, omluvil jsem se. Ale Edgar se neohlédl, když odcházel z našeho domu. Co se na něm mámě nelíbilo? Byla jsem zvědavá a hned jsem se vrátila do obývacího pokoje. Mami, co se děje? Co se ti na něm nelíbilo? Naléhala jsem na mámu, která právě uklízela v kuchyni. Pomalu se otočila a slavnostně se na mě podívala. Myslím, že Edgar je dobrý člověk tak proč? Začala jsem se ptát, ale máma s vážnějším výrazem zašeptala. Protože se pro něj rozhodla, nechtěla jsem moc mluvit. Ale upřímně řečeno, s tímhle snadkem nemůžu souhlasit. Proč? Protože jsem o pět let starší. Ne, tak to není. Máma mě uklidnila. Můžeš si poslechnout, co ti chci říct, Až do konce. Možná to pro tebe bude těžké, řekla máma. A tak jsem se posadila na pohovku v obýváku. Pak mi podrobně vysvětlila, proč s mým snědkem nemůže souhlasit. Mlčky jsem poslouchala a cítila se rozporuplně, protože důvody byly nad mé očekávání. Pochopila jsem, proč máma nemůže souhlasit. Ale na mých pocitech, že si chci Edgara vzít, to nic nezměnilo. Chápu, jak se cítíš, mami. Ale Edgar sám se mi nelíbí. Je to něco, co s ním nesouvisí. Proto to chci vidět na vlastní oči. Řekla jsem, že tím chci říct, že se také seznámím s Edgarovými rodiči. Máma se na mě ustaraně podívala a řekla: Mám strach a opravdu nechci, abys tam šla. Ale jestli jsi tak odhodlaná, nemůžu ti bránit. Věřím ti, tak se snaž. Děkuji ti, mami. A tak jsem Edgara prosila, aby mi dovolil setkat se s jeho rodiči. Edgar s tím zřejmě počítal, protože se šťastně usmíval. Opravdu? Člověče, já myslel, že mě rozhodně nemají rádi, když jsem se minule setkal s amínou mámou. Řekl Edgar a pak něco vytáhl z kapsy. Byl to zásnubní prsten. Dřív než cokoliv jiného, udělejme to oficiálně. Zčervenal jsem nad náhlou žádostí o ruku, na tenhle okamžik jsem od Edgara čekal a bez váhání jsem řekl ano. Pak nastal den, kdy jsme měli navštívit Edgarův v dům. Dnes jsem to byla já, kdo byl nervózní, stuhlý jako prkno. Edgar mě ráno vyzvedl s velkým, šťastným úsměvem. Nebuď tak nervózní. Můj táta je velmi přátelský, uklidňoval mě Edgar. Jo, odpověděla jsem. Vlastně tu Edgarova máma nebyla, takže tu byl jen on a jeho táta. Byla jsem připravená vypomáhat v jejich čistě mužské domácnosti. To je pravda. Když jsme ale dorazili k Edgarovi domů, zarazilo mě to. Byla to moje první návštěva Edgarova domu a byl mnohem větší, než jsem si představovala. Věděla jsem, že jeho otec je generální ředitel, ale nečekala jsem, že budou tak bohatí. Před domem stála velká brána připomínající sídlo jako z nějakého filmu. Uvnitř nám ukázali pověstný klavír za 2 miliony dolarů. Který se nacházel v prostorné společenské místnosti. Páni, to je, jako byste mohli pořádat večerní show přímo tady v domě, vykřikla jsem. Že jo? Často tu pořádáme večírky pro naše klienty. Vlastně zítra plánujeme večírek se slavným pianistou, vysvětlil Edgar. Se slavným pianistou. Edgarův příběh mě zaskočil. A právě když jsem se na to zeptal, objevil se přede mnou muž kolem šedesátky, který vypadal každým koulem jako zámožný jedinec. Vítejte! Jsem Edgarův otec, přivítal mě. Rád vás poznávám. Já jsem Amy, řekla jsem Tchánovi. Pak Edgar, vzrušenější, než jsem ho kdy viděla, řekl: Amy. Nebuď tak formální! Zdálo se, že se snaží zmírnit mé napětí, ale připadalo mi to nepatřičné, nějak jinak než obvykle. Najednou Edgar před otcem řekl něco neuvěřitelného. Přesně jak si táta přál, přivedl jsem s námi naši služebnou. Ahoj! Cože? Nemohla jsem uvěřit vlastním uším. Edgar, který mi vždycky prokazoval úctu za to, že jsem starší, mě teď před svým otcem arrogantně nazýval služkou. To je skvělé. Naše domácnost je už tak dlouho čistě mužská, že mít služebnou by nám opravdu pomohlo, přidal se jeho otec. Tchán mi upřeně hleděl do tváře a pak náhle vyprskl smíchy. Co se děje? Zeptala jsem se. No, já jen. Když si řekla Edgarova snoubenka, Napadlo mě, co to bude za ženu. A tady máme tvář chudinky. Až se mi chce vidět tvé rodiče, řekl a snažil se potlačit smích. Tenhle vtip byl příliš. Podívala jsem se na Edgara, aby mi pomohl. Ale on se jen usmíval. No tak, tati. Tady nejde o obličej. Kromě toho, jestli je to služka, tak bychom chtěli někoho staršího, kdo umí tvrdě pracovat, ne. Jo, a Amina máma byla krásná, tak možná je po tátovi. Co to má znamenat? Edgare, ty se mi taky vysmíváš. Zachvátila mě panika, šokovaná tím nečekaným zvratem. Takový Edgar, jakého jsem znala. Bylo těžké uvěřit, že by se mohl doma tak změnit. Zatímco jsem se na Edgara otráveně dívala, jeho otec se mě zeptal: Aha, tvoje matka je krásná. To bude zajímavé setkání. Mimochodem, co dělá Amin otec? Na to jsem se vlastně ještě nezeptal. Otec i syn se na mě podívali svrchu. Nechtěla jsem se těm lidem svěřovat s ničím, co se týkalo mého otce. Můj táta. No, je pořád zaneprázdněný, cestuje za prací. Edgar opáčil s úsměvem. Aha, takže tvoje máma učí nějaký nástroj a tvůj táta všude vydělává peníze. To zní, jako by měli pořád co dělat a neměli klid. Když jsou tak zaneprázdnění, tak se musí snažit. Nakonec se tenhle otec a syn dívali z hora nejen na mě, ale na celou mou rodinu frustrovaná až k slzám jsem utekla z místnosti. Naštěstí byl v místnosti pro hosty večírku dámský záchod. Tam jsem se schovala a zavolala tátovi. Věděla jsem, že je poblíž kvůli práci. Hej, tati. Ahoj, Amy. Co se děje? Volám uprostřed dne. Táta vesele odpověděl. Přestože ho jeho práce zavedla do celého světa. Když jsem po tak dlouhé době slyšela tátův hlas, nemohla jsem zastavit slzy. Tati. Přes mé slzy táta je mě promluvil. Zní to, jako by se stalo něco těžkého. Dej si na čas a pověz mi o tom. Vděčný za jeho laskavost jsem mu řekl všechno, co se stalo. Je mi jedno, co o mě říkají. Ale mluvit tak hrozně o mé rodině. Byla jsem tak frustrovaná. Když jsem skončila, táta vážně zareagoval. Dobře, zůstaň tam. Už jsem na cestě k tobě. Vážně? A co tvoje práce? Když jde o krizi mé dcery, práce vždycky počká. Neboj se. Když jsem věděla, že táta přijde, trochu se mi ulevilo. Díky, tati. Víš, jak se tam dostat, že? Jo, jasně, řekl táta. Než zavěsil. Utřela jsem si slzy a vrátila se k místu, kde si Edgar s tátou spokojeně povídali. Amy. Jsi zpátky. Myslel jsem, že už si odešla. Bohužel pro tebe. Protože tvůj otec tak moc chtěl vidět mé rodiče, Zavolala jsem sem své, jak si spřál. Na má slova Setchán usmál a řekl, volat někomu uprostřed dne a on může hned přijet. To musí být pěkně volná práce, co tam má. Jaký otec, taková dcera, co? Tohle bude zábava. Edgar a jeho otec se posměšně zasmáli, ale jejich posměšky mě už neděsily. Jakmile uviděli mého tátu, čekal je šok. Asi o deset minut později dorazil táta. Edgar, který ho šel přivítat ke dveřím, se vrátil a vypadal překvapeně. Je ten chlap opravdu a mým táta. Je jako úplná celebrita. Podíval jsem se směrem ke vchodu, kde čekal táta. Skutečně byl oblečený v luxusním společenském obleku nejspíš nacvičoval na zítřek. Chán však odmítal Edgarovi uvěřit a opáčil, proč si tak překvapený, Edgare. Je běžné, že se otcové snaží udělat dojem, když navštíví ceřin snoubenec. Ten oblek si musel někde vypůjčit. O čem to mluvíš, tati? Přijel v luxusním autě, které se tady těžko hledá kdo by si něco takového jen tak půjčil? Při Edgarových slovech se Tchánova tvář napjala a zamračila. Pak se objevil táta a pozdravil ho. Dobrý den, tady je otec služebné. Když Tchán spatřil mého otce, šokovaně upustil sklenku s vínem. Ty jsi... Zůstal na tátu zírat, viditelně překvapený. Táta se rozhlédl po prostorném domě a řekl, ach jo, tak velký dům, a přesto žádný personál. A Amy, snoubenka vašeho syna, pracuje jako služebná. Ne, ne. Tak to rozhodně není. Tchán to popřel a má v rukou. Aha. To, co jsem slyšel od Amy po telefonu, bylo nedorozumění. Zmínila se o něčem, že jí říkali chudák, že se podobá jejímu otci. Ne, to je. Spocený tchán se snažil odpovědět. Edgar, který vycítil vážnost situace, se nervózně zeptal. Tati, co se děje? Kdo je ten muž? Hej. Dávej si pozor na pusu. Tenhle pán je Roy Jones, slavný pianista. Který zítra vystoupí na našem důležitém večírku. Edgar byl po otcových slovech stejně šokován. Opravdu. Ej mi. Proč si mi to neřekl? Stejně tak jsem byla překvapená, když se Edgar zmínil o slavném klavíristovi, který přijde. Věděla jsem, že táta zítra hraje na nějakém večírku, ale netušila jsem, že to bude tady. Edgar zavrtěl hlavou. Na to se neptám. Proč si mi neřekl, že tvůj táta je Roj? Vždycky mluvíš jen o sobě, Edgare. Nikdy jsem neměl příležitost mluvit o svých věcech. Edgar totiž vždycky dokázal obrátit rozhovor zpátky k sobě. Navíc po tom, jak ses mi předtím vysmíval, jsem opravdu neměl náladu mluvit o svém tátovi. No tak, od té doby si celou dobu obvinoval ostatní. Edgar si očividně hrál na oběť a začal se bránit. Pak na mě vyjel i jeho otec. Víš, Amy, Edgar má pravdu. I když si dcera slavného klavíristy, není snad rozumné prozradit povolání svých rodičů, než přijdeš do domu svého snoubence. Když jsem o tom přemýšlela, možná měl pravdu. Neměla jsem slov, nevěděla jsem, jak reagovat. V tu chvíli se do toho vložil můj táta, aby mi pomohl. No, to by mohla být pravda. Ale pak chceš říct, že když Amy nebyla moje dcera, měl si v úmyslu chovat se k ní jako ke služce, jak si naznačoval. Ani můj otec neustupoval. Tchán zůstal po jeho otázce beze slova. Když viděl jeho nechápavý výraz, táta se zasmál a řekl: No, bez ohledu na úmysly je nad slunce jasné, že přivdat se do tohoto domu znamená nechat na sebe naházet všechny domácí práce. A co tím myslíš? Po té, co se rozhlédl po domě, táta dodal: Slyšel jsem zvěsti, že každá služka, která vstoupí do tohoto domu, brzy poté skončí prý proto, že s pánem je těžká práce a zdejší syn se snaží okouzlit každou mladou služku. Když jsem se rozhlédl kolem, bylo zřejmé, že v tak velkém sídle není jediná služebná nebo služka. Zatímco společenská místnost byla uklizená, snad v rámci příprav na zítřek. Zbytek domu byl při bližším pohledu dost špinavý. Podívala jsem se Edgarovi do tváře a snažila se ho utvrdit v jeho pocitech. Edgare, opravdu se rozhodl vzít si mě s úmyslem udělat ze mě služebnou. Milovala jsem tě upřímně. Edgar jen mlčky svěsil hlavu, ale nakonec zamumlal, neměl jsem na vybranou. Neměl jsem na výběr. Znamená to, že dokud mohl být někdo služkou, nemusela jsem to být já. Edgar se mi nedokázal podívat do očí. Když to táta viděl, přísně řekl, takže si i mi nakonec nemiloval. V tom případě ty zásnuby zrušíme. Počkej, cože? Ne, počkej chvilku. Edgar protestoval, ale táta vypadal odhodlaně. Není třeba čekat. Navíc za těchto okolností odstupuji od zítřejšího představení. Cože? Ale to je úplně jiný problém. Co řeknu našim důležitým klientům, když zítra nevystoupíš? Můj tchán začal panikařit. To se mě netýká. Jestli potřebujete klavíristu, ať hraje váš syn. Slyšel jsem, že je docela schopný. Hra na klavír mého syna není něco, co bychom mohli prezentovat našim hostům z vyšší třídy. Prosím, chápu, že jste kvůli svému synovi rozrušená, ale... Ne. Tchán mě prosil a hluboce se uklonil. Edgar při pohledu na Tchána zvolal, tati. Přestaň ze mě dělat toho špatného. Je to všechno tvoje vina. Vyhnal si mámu tím, že si ji přetěžoval, a totéž si udělal každé služce tím, že si na ní kladl nesplnitelné požadavky. Sklapni. Jestli přijdeme o zítřejší hosty, náš podnik skončil. Pohádali se, když se zezadu ozval hlasitý zvuk. Máš pravdu, Edgare. Vynořila se máma a vynadala mu. Ty jsi ten nejhorší, kvůli kterému tvoje žena trpí. Aha, tak ty jsi tu byl. Přišel jsem hned, jak mi zavolal tvůj táta. Bylo snadné se sem vplížit protože tu není žádný vrátný, řekl jsem. Táta zřejmě kontaktoval mámu hned po mém telefonátu. Máma se zuřivě zadívala na tchána, který byl její přítomností očividně šokován. Ty jsi... Aha, ty si mě pamatuješ. Přepracoval ses a pokusil se zlikvidovat mého nejlepšího přítele. Už je to nějaký čas, co jsem se tu naposledy objevila abych tě konfrontovala, řekla máma. Po představení Edgara mámě jsem to věděla. Chyně, kterou odstrčil, byla máminou nejlepší kamarádkou z vysoké školy. Proto byla máma proti tomu, abych se do téhle rodiny vdala. Máma se nad Chána podívala hrozivým pohledem. Když si ji vyhnal, přišla za mnou. Nastoupila do stejného orchestru, Dál hrála na housle a vynikala ve studiu. Teď pracuje v houslové škole, kterou vedu. To dělá. Vůbec ses nezměnil, chováš se ke své nevýrazně vypadající bývalé ženě jako ke služce a nikdy si nedocenil její skutečnou hodnotu, řekl jsem. Ve snaze ospravedlnit setchán zakopl o svá slova. Ano, věděl jsem, že vystudovala konzervatoř. Ale když se jednou vdala do naší rodiny, musela se řídit našimi zvyklostmi. Jeho chabá výmluva mě ohromila. Proměnit dům, kde by se žádný sluha nezdržoval, v nepořádek. Není divu, že každá dobrá manželka chce odejít. Zvlášť, když se majitel hudebního obchodu ze všech lidí snaží promarnit talent vynikající houslistky. Vážně, co si ta rodina myslí, že je manželka? Jen aby věděl, i když se Amy nedala na hudební dráhu, bylo to proto, že měla své pevné přesvědčení a nezávislost. Vždycky se hnala za svým vlastním potenciálem, aniž by musela následovat cestu vytyčenou rodiči, dodala máma. Táta na mámino prohlášení hluboce přikývl. Byla jsem šťastná, že mě rodiče chápou. Cítila jsem se osamělá, protože moji rodiče byli vždycky na samostatných hudebních turné, a tak jsem jako studentka pořádala záchvaty v steku, že nechci být jako oni. Teď mám pocit, že to byla jen vzpoura. Ale rodiče mi vždycky věřili a dohlíželi na mě. Když jsem si uvědomil, jak to cítili, rozplakal jsem se. Tchán neměl na maminčina slova co říct. Vedle něj začal plakat Edgar a klekl si. Už toho mám dost. Nepotřebuju ženu, jen ať se vrátí. Stejně je to všechno tátova vina, ne moje, ne. Ne, řekl jsem. Edgar řekl. Ale tchán se nehodlal vzdát a řekl Edgarovi, Edgare, o čem to zase mluvíš? O čem to mluvíš? Zeptal se Edgar. Jestli se manželství s Amy rozpadne, zítřejší recepce bude v troskách. Místo toho, aby si s tím dělal starosti, proč ho nepožádáš, aby ti zítra zahrál na klavír. Táta se nadchána, stále soustředěného jen na ochranu své firmy, díval podrážděně. I teď pořád myslíš jen na svůj vlastní prospěch. Zvažoval jsem, že zítra vystoupím, pokud u tebe uvidím nějakou známku lítosti. Teď to však rezolutně odmítám. Cože? V žádném případě. Můj tchán byl viditelně zklamán vlastní hrubou chybou. Máma pak přidala další urážku. Vždyť si své bývalé ženě ještě ani nezaplatil alimenty, ne. Už třicet let od rozvodu se trápí. Takže jí budeš platit výživné, které jí náleží, včetně všech jejich útrap. Tchán zbledl. Teď, když jsou plány na zítřek v troskách a naše firma je odsouzena k zániku, navíc když musím platit alimenty své bývalé ženě, je toho příliš. Ale to není všechno, řekla máma a obrátila svůj šibalský úsměv k Edgarovi. Podívej se, ty budíš k ničemu. Já. Edgar se bezradně rozhlédl. Kdo jiný by to měl být? I když zasnoubení ještě nebylo oficiální, hluboce si zranil a míno srdce, takže jí dlužíš odškodnění. No, všechny rodinné finance spravuje můj otec, tak ho prosím požádej o odškodnění. Edgar se ukázal být přesně tím bezradným synem, za kterého ho máma obvinovala. Tchán však vehementně odmítavě vrtěl hlavou. Edgare, já o tom nic nevím. O odškodnění se postarej sám. To není možné. Vždyť za celou tuhle šlamastiku může táta. Patetická hádka mezi otcem a synem pokračovala. Nemohli jsme si pomoct, ale hlasitě jsme se té podívané smáli ještě že jsme před svatbou odhalili pravou podstatu této rodiny. Cítil jsem se rodičům nesmírně vděčný za jejich podporu. Druhý den rodina přesto pokračovala v oslavě pro své klienty. Bez tátova klavírního vystoupení však byli všichni hosté naštvaní a odešli dřív. Když vedení společnosti přišlo o své důležité klienty. Situace se zhoršila. Otcova pověst byla špatná už předtím a firma díky podpoře těchto klientů sotva přežívala. Když ztratila svůj hlavní pilíř, stal se bankrot nevyhnutelným. Protože měli prodejnu v obchodním domě, kde jsem pracoval, nemohl jsem se vyhnout tomu, abych o tom neslyšel. Brzy poté firma zkrachovala. Tím však naše jednání neskončilo. Edgar a jeho otec odmítli zaplatit odškodné, které jsme s mámou požadovali, což nás vedlo k tomu, že jsme je zažalovali. U soudu se Tchán dokonce pokusil žalovat mého otce za to, že zrušil zakázku z osobních důvodů. Táta však žalobu přijal z Grácií. Zrušení práce z osobních důvodů lituji. Odškodné zaplatím. Prosím tedy, abyste k vyplacení odškodného přistoupili i z vaší strany. Teď už to vím. Tím, že jsem přijal jejich žalobu, bylo protchána těžší odmítnout tu naši. Neochotně zaplatil výživné své bývalé ženě a já jsem od Edgara dostal odškodné. Poté Edgar a jeho otec, kteří přišli o všechno včetně domu a klavíru za dva miliony dolarů, zmizeli v zapomnění. Poté, co o všechno přišli, se zdálo, že oba zmizeli beze stopy. Někdy později byli Edgar a jeho otec podle někoho spatřeni na hotelovém večírku. Oba však pracovali jako uklízeči uprostřed noci, když nikdo nebyl poblíž. Tato událost mě přiměla k rozhodnutí změnit své způsoby. Dříve jsem odmítal představu, když mi lidé říkali, že musí být hezké mít tak dokonalé rodiče. Byla jsem hrdá na to, že jsem odešla z domova a byla nezávislá. Ale teď si uvědomuji, že to, na co jsem skutečně hrdá, je, že mám skvělé rodiče. Když jsem si to uvědomil, rozhodl jsem se navštěvovat otcovi koncerty, což jsem nikdy předtím nedělal. Dnes má můj otec narození nový koncert. Na jeho vystoupení jsem se přišla podívat s maminkou. Už je to nějaký čas, co jsem otce naposledy slyšela hrát na klavír naživo, a to mě zahřálo u srdce. Mít tak úžasného otce, cítím se opravdu požehnaný. Zdálo se, že i moje máma si jeho hudbu užívá a spokojeně poslouchá. Byly to velmi klidné chvíle. Jsem moc rád, že jsem se narodil právě těmto rodičům odteď se budu snažit projevovat jim vděčnost způsobem, jakým jsem to dosud nedělal. Při poslechu otcovi hudby jsem si to slíbil.